Zájemná poloha kružnic cvičení 1D. Přečteme si zadání. Narýsujte kružnice A se středem A poloměrem 3 cm a B se středem B poloměrem 2 cm tak, aby se neprotínaly. Náčrtek. Kružnice A se středem A. Pozor, velké a malé písmeno, abych nepoplet. A poloměrem 3 cm a kružnici B se středem B. No a kde ten střed bude? No má to poloměr 2 cm, nemají se protínat, čili musí to být ten střed a víc než 2 cm tady od okraje té kružnice. Takže to musí být někde dost daleko, aby se ta kružnice B s poloměrem 2 cm neprotnula s tou kružnicí A. Dobře, to bude zajímavé. Tak, konstrukce. Nejdřív kružnici A. Takže já si tady narýsuji střed. Vezmu si pravítko. 3 cm. Tak. Narýsují kružnici A, tak popíši, a kde bude ta kružnice B. No na tuhle stranu se mi to asi nevejde, to už bych se dostal ven ze sešitu. No já to musím narýsovat na tu druhou stranu, někde, někde tady. No někde, někdy ten náčetek nemusí. Odpovídat tomu, jak budeme přesně rýsovat. Takže já ji narýsu na druhou stranu, než to mám tady v náčrtku. Tak ale střed B a poloměr tentokrát 2 cm. Výborně, pravítko dám pryč, do kružitka už jsem si ty 2 cm dal. Tak a vyšlo to? No, ty jsou teda hodně daleko od sebe. Opravdu se ne, neprotínají. Takže ještě pojmenovat. No, ale jistota je jistota. Tak, co zapíši? Co se mně povedlo? No, kružnice A se středem A, poloměrem 3 cm, neprotíná, neprotíná, kružnici B se středem B, a poloměrem 2 cm. Tak tohle jsem opravdu dokázal narýsovat. Fajn, to bylo zajímavé, hlavně když jsem hledal, kde budu rýsovat tu kružnici B, aby se to neprotnulo.